Ahoj, rád bych vám řekl svůj příběh o tom, jak jsem se dostal k rostlinné stravě. A za pár měsíců mě bude 53 let a já můžu teda s hrdostí říct, že jsem úplně zdravej. Cítím se silnej, surfuju, běhám, chodím po džungli, různě se všude plazím, skáču a je to všechno o tom, že se cítím velmi dobře. Nebylo tomu tak vždycky a to je právě ten můj vzkaz, který bych chtěl rád přidat dneska tady tímhletím videem, že byly doby, kdy jsem úplně stejně žil, možná jako mnozí z vás, kdy jsem měl rád grilovaný maso, měl jsem rád párky, měl jsem rád vajíčka, mlíko, všechny živočišné produkty, protože mě takhle naučili doma, naučili mě takhle rodiče a takhle jsem žil až do mých, možná teďka nevím přesně, ale snad 45 let, kdy jsem pil alkohol a kouřil jsem a dělal vlastně všechny takové ty v úzovkách normální věci. Musím říct, že jsem se necítil příliš komfortně, zvlášť v těch posledních letech, kdy jsem měl skoro 98 kg. A když jsem se v tom svém těle necítil až tak velmi dobře, protože břicho se mě houpalo, když jsem se rozběhl, a cítil jsem se unavený, bolely mě klouby, a měl jsem občas nějaké zdravotní potíže, ať už větší nebo menší, až to dospělo vlastně k jedné pro mě nejzávaznější zdravotní potíži, což byla vystřelená plotínka, když jsem se nemohl skutečně hejbat. A tato doba, vlastně když se to stalo, tak mě přivedla k tomu, že jsem začal přemýšlet o svém životě a začal jsem přemýšlet o změně. A tato doba, rok 2022 a od roku 2020 nás vlastně nutí k té změně. Ke mně ta změna, zaplať pánbůh, přišla mnohem dřív, že já jsem si byl schopen uvědomit, že je potřeba tu změnu udělat razantní. A mě to vlastně přivedlo k tomu, že jsem změnil svůj náhled na svět a změnil jsem priority. To, co pro mě bylo dřív priorita, bavit se s kámoši, chodit na pivo, a chodit na výlety jako s kamarádama a dělat různé srandičky, party, a dát si dobrý steak, dát si dobrý pivko, dát si dobrý vínko, a dát si dobrý cigárko a podobně, což byl vlastně náš život a co jsme tvrdili, že tohle je jako ten život a bez toho si to nedovedeme představit. Tak v době nemoci jsem si uvědomil, že jediný, na co skutečně záleží, tak je moje zdraví, a moje štěstí, moje radost a s tím souvisí vlastně lidé kolem mě. Že ty vztahy, které byly předtím, byly super a do dneška mám přátelé z té doby minulé, než jsem se změnil, ale uvědomil jsem si, že dost často byly povrchní, protože nás spojovalo vlastně naše společné neštěstí. To, že hledáme nějaké štěstí uvnitř, ale my ho hledali zvenku. Hledali jsme právě to naplnění skrz party, skrz ten alkohol, skrz to maso, skrz to jídlo. Vlastně jídlo bylo pro nás takový kult trošku. A všechny ty věci okolo, neříkám, že prostě ten život zahazuji, který jsem žil, ale dnes si o to silněji uvědomuji. Když vidím, jak mě píšete mnozí z vás, nebo jak žijete někteří vrstevníci můj život, nebo svůj život, ale jako v mé věkové hladině, tak jak jste často nemocní, jak jste často nešťastní, jak jste často unavení. A já vidím ten obrovský rozdíl, protože jsem tam byl jsem v tom životě, jak jsem říkal, žil jsem tady tyhle ty věci, to není jenom o těch party, ale je to právě o tom životním stylu, kdy člověk si říká, tak co bych teda jako už mohl dělat, kdybych se aspoň pořádně nenažral. Nebo proč bych se měl zbavovat alkoholu nebo cigaret, když mě to baví. Když tě to baví, je to v pořádku, když tě to neomezuje, nic ti to nedělá, máš z toho radost, je to v pořádku. Ale já jsem si uvědomil, že vlastně všechny tyhle věci byly závislosti. Že jsem byl závislý na jídle, že jsem byl závislý na cigaretách a svým způsobem závislý i na tom alkoholu, protože jsem to bral jako součást toho životního stylu a že je fajn prostě jít někde a dát si nějaký drink a myslel jsem si, že to je všechno v pořádku. Až později, když jsem začal jíst zdravě a přišel jsem čistě na rostlinnou stravu, začal jsem si všímat toho, co moje tělo potřebuje, začal jsem si všímat toho, co mě dělá šťastným, tak jsem si uvědomil, že vlastně všechny ty věci předtím byla náhražka. Že já jsem pořád něco hledal, že jsem hledal to štěstí, hledal jsem to zdraví, chodil jsem cvičit, plavat a stejně mi nic nepomáhalo, protože jsem byl uvnitř nešťastný, svým způsobem nespokojený. To nastavení společnosti je takový, aby jsme se drželi nespokojení, ono nás to potom drží v tom, že nás vlastně je možno ovládat, protože když jsi nešťastný a někdo ti podá pomocnou ruku a řekne ti, hele, já ti pomůžu, tak rádi na to slyšíme, protože jsme líní na to udělat sami něco. Že jo, když člověk řekne, hele, jo, můžeš být zdravej, stačí, když prostě vypustíš maso, mlíko, vajíčka, přestaneš kouřit, přestaneš pít alkohol, občas půjdeš do přírody, zaplaveš si, zaběháš si a budeš na čerstvém vzduchu a třeba si dáš meditaci nějakou, budeš zdravej. No a většina lidí radši půjde k tomu doktorovi a natáhne ruku na pilulku, která vlastně mu ještě víc ublíží v tom konečném důsledku,
protože je to jednodušší. Můžu dál pokračovat v tom, co jsem dělal, a vezmu si jenom ten prášek. A já si dobře si pamatuju tu dobu, kdy jsem byl v podobném levelu, v podobném módu, kdy mě trenér tenkrát v posilovně a říkal, že má vlastně možnost a příležitost, jak se změnit, abych shodil nějaký kila, protože jsem měl opravdu 98 kilo a už mě to vadilo, nechtěl jsem dosáhnout 100. A přišel s takým programem odkyselení těla. Mně to přišlo tenkrát takový divný, nikdy jsem o tom neslyšel, proč jak je tělo zakyselené a podobně. A on mě dával nějakou skladbu potravin, která byla teda z větší části, nebo v podstatě myslím celá rostlinného původu. A já jsem říkal, jako sorry, ale jako prostě maso to já nedám, to jako tam musí být. A on ještě jako dobrý, tak kdyby aspoň třeba si jenom 1-2krát týdně a jinak se zkusil vynechat. Mně to přišlo jako nepředstavitelný úkol, jako vynechat maso, jo, jako na týden, to se prostě jako nedá. No ale pak jsem si říkal OK a on mě tenkrát dával nějaký lakmusový papírky na měření pH a mě to celý přišlo takový zvláštně, ale říkal jsem, proč ne, zkusím to. No a skutečně vlastně během nějakých pár dní, tak to tělo bylo fakt zakyselený, jako to pH bylo fakt jako nízký, pH moči. A během té změny stravy se skutečně to pH zvýšilo a já jsem se i cítil líp. A od té doby vlastně mi to zůstalo v hlavě a pak jsme to používali i na pobytech tady na Bali a používal jsem to pro sebe a pro přátele a pro lidi, kteří mě oslovili, aby si zvýšili pH, aby pH bylo zásaditý, aby nebylo kyselý v tom těle. A mluvím o pH moči. Takže, protože ta moč potom zobrazuje to, co v tom těle je, protože skrz moč se vlastně vylučuje ven ty škodliviny, toxiny a všechno to přebytečné, co jde do té moči, tak jde potom z těla ven a my to vylučujeme a tam vlastně můžeš zjistit, že to tělo je zakyselené. A když změníš tu stravu, když změníš svoje chování, když vynecháš tady tyhle všechny věci, které nás toxikují, tak najednou se to tělo cítí mnohem líp. Já o tom mluvím z vlastní zkušenosti, protože se cítím fakt super a rád předávám tady tyhle ty věci dál, protože vím, že jsem se dřív super necítil a ve 40 jsem se cítil víc utahanej a víc nemocnej a víc nešťastnej, než teďka, když mě bude vlastně 53 brzo a cítím se úplně skvěle a cítím se jako takovej mladý duchem a cítím se jako úplně, že bych fakt chtěl tyhle věci předávat lidem dál, protože zvlášť v dnešní společnosti vidím, co se na nás valí a jak nám oficiální věci, média, všechny politici a podobní lidi tvrdí pravý opak, že byste se měli ještě víc zakyselovat, i když my to nevidíme podle toho, co říkají, víc toxikovat a pak vám říkají, že budete zdraví. Není to pravda. Zdraví máme ve svých rukou, stačí změnit svůj životní styl, stačí se podívat, ono se tomu člověk směje, když to nezná, ale oni žerou trávu a podobně, králíci. A já jsem to dělal to stejný, mně přišli tyhle lidi fakt padlí na hlavu. Do té doby, dokud jsem to nevyzkoušel, tak jsem si myslel to stejný. Dneska vím, že může se smát, kdo chce, ale jde o to, jestli je spokojený, zdravý a pak tak ať se směje, tak je to jeho věc. Ale já za sebe můžu říct, že tohle je skvělá cesta. Vynechat veškeré živočišní potraviny, vynechat alkohol a cigarety. Já vím, že to nejde hned, já jsem taky kouřil, taky jsem pil a prostě taky mi to trvalo, než jsem na to přišel. A dneska to můžu zhodnotit. A můžu říct, že je to skvělá cesta, že se fakt cítím dobře a to je pro mě to rozhodující. I vlastně díky té mé změně jsem teďka tady na Bali, protože bez toho by to nebylo možné. Já si myslím, že bez té mé změny bych byl možná v nemocnici a v horším případě i někde jinde. A v lepším případě bych třeba žil dál ten život, ale velmi nekvalitně, protože mě to vedlo úplně do propasti. Takže pro mě je to výhra. Já chci jenom předat tu mou zkušenost. To samozřejmě záleží na každém z vás, jestli se chce cítit dobře, nebo jestli chce dál zůstat a vyhovuje mu to. Pokud ti vyhovuje ten životní styl, tady žiješ, tak je to naprosto v pořádku. A pokud ti to přináší radost, zdraví, tak tam není vůbec co řešit. Já mluvím spíš k těm, kteří se cítí, že není to úplně správná cesta, kterou jdou a hledají, jak z toho ven. A tohle je jedna z cest, jak z toho rozhodně ven. A dneska jsem viděl, jsem to sdílel u sebe na profilu na Instagramu a takový krásný rozhovor, video, kdy tam je 100letý pán, který běhá maratony, půlmaratony, a když se ho ptali na recept, jakože je pořád zdravý v těchto letech, je chytrý, komunikuje, prostě nemá Alzheimer, prostě je živej, zdravej. A on říkal, že to je mysl a rostlinná strava. A já se s tím naprosto stotožňuju a proto natáčím tohle video, protože nastavení mysli je ještě důležitější než samotná strava. A všechno to, co se nás hrne, všechny ty toxiny z nebe stříkají na nás chemtrails, dostáváme otrávené jídlo v supermarketech, voda není kvalitní, že jo? A všechno to, co se na nás sype, tak k tomu ještě přidali vlastně vymývání mozku skrz média, kdy jsou opravdu vysloveně toxické zprávy, které nás zahlcují a zakyselují naše tělo, protože to není jenom o stravě. To tělo se zakyseluje taky špatnýma myšlenkama.
těma strachem, stresem. Prostě všechno tohleto nám zakyseluje to tělo. Můžeš super jíst, můžeš být úplně na plant-based stravě, organické, ale v okamžiku, kdy máš strach o svoje živobytí, o svoje děti, o svůj život, když máš strachy z nemoci a podobně, tak to tělo se ti zakyselí mnohem víc, než vlastně tím jídlem ve finále. Takže tam je to potřeba skloubit dohromady mysl a jídlo a svůj přístup k životu. Když tohle se ti povede, pak už není nic, co by ti mohlo ublížit, protože máš jasno. Když někdo přijde s tím, že je pro tebe zdraví si dávat chemické prášky anebo si do těla píchat nějaké injekce, o kterých nic nevíš, tak ty budeš jasně vědět, tak jako to teďka vím já, jak to ví Julka, jak to ví lidi kolem nás, že ne, že proč jako, já jsem zdravý, já to nepotřebuju a to mě stačí. Ani se nemusím v podstatě jako kdyby zlobit na ty lidi, protože oni jsou buď zmanipulovaní, nebo hloupí, anebo prostě neví, o čem mluví, anebo to dělají úmyslně. Ale mě tím ublížit nemůžou, protože já vím, co je pro mě dobrý. Protože já už jsem se začal starat o svoje zdraví mnohem dřív, než tady tohle všechno přišlo. A proto dovedu posoudit, co mi dělá dobře a co mi dělá špatně. A tohle je prostě úžasný. A když se tohle dozvíš, to tě osvobodí. Prostě tam je svoboda ducha. Když máš šťastnou duši, tak ti nemůže nic ublížit, protože ty víš přesně to, co ti prospívá a víš přesně, co ti ubližuje. A když se časem naučíš i mít rád sám sebe, bez ega, a naučíš se mít rád srdcem, tak si přestaneš ubližovat a velmi dobře rozeznáš, co ti ubližuje a co ne. A tím pádem je to všechno na tobě. A tohle je úžasný. Tohle je moje zpráva a chtěl bych vás všechny pozbudit, protože skutečně to máme ve svých rukou. Čím dřív začneš na sobě pracovat, tak tím dřív se dostaneš do situace, kdy budeš šťastný, kdy budeš zdravý. A o tom tady jde. O to tady jde na tom světě. A taky si uvědomíš, že jsi tady prostě na tom světě skutečně proto, aby ses tohle naučil. A naučit se to můžeme každý. Když jsem se to naučil já, z doby, kdy jsem měl skoro 100 kilo, kdy jsem pil a kouřil, do doby, kdy jsem na Bali jím rostlinnou stravu a jsem šťastný. A pozor, není to o tom, že jsem na Bali. Já byl 3 roky na živé stravě, nevařené rostlinné stravě v České republice. A i tam jsem byl šťastný a byl jsem tam zdravý. Nezáleží na místě, na kterým se nacházíš. Záleží tady, na vnitřku, na tvým srdci. Pokud máš štěstí, radost a zdraví uvnitř, tak je úplně jedno, kde seš. A platí to samozřejmě i opačně. Pokud máš neštěstí a nemoc uvnitř, tak budeš nešťastný kdekoliv na světě. Takže není to o místě, kde člověk žije, samozřejmě to místo potom ti přijde jako odměna. Mně to přišlo jako odměna a já jsem tady úplně šťastný, ale jak jsem říkal, byl jsem šťastný i v České republice a byl jsem šťastný kdekoliv, kam jsem přijel, protože jsem si to štěstí vezl sebou. Tady. A o tom to je. O tom je život, o tom je celý vlastně náš život a o tom to bude, když potom budeme na konci toho života sčítat, co jsme udělali dobře, jak jsme se cítili a budeme si říkat, hele, měl jsem udělat něco jinak, to už nezměníš. Můžeš to změnit teď. Takže ten čas na změnu přichází právě teď, je to v přítomném okamžiku a pokud cítíš, že prostě už je potřeba se sebou něco udělat, tak se proto rozhodni a můžeš začít okamžitě. A v podstatě je tady ještě taková vsuvka, protože mi teďka 15. to teda nebyla reklama na tohle, ale to mě teďka napadlo, že máme pod 15.7. detox z Bravo Life 21 dní ke změně, kde vlastně celou tu svou změnu můžeš v podstatě začít, protože my tam jedeme 14 dní čistě na čerstvých ovocných a zeleninových šťávách, pak je týden na živé stravě a je to totální očista organismu a může to být perfektní start pro tu změnu. Takže doporučuji, když tak dám odkaz, ale každopádně, ať už s naším detoxem nebo jakkoliv jinak, když se do toho pustíš, tak to děláš hlavně pro sebe, ne pro okolí. Pro to okolí to nefunguje. Je důležité udělat pro sebe. Protože když to uděláš pro sebe, tak pak vlastně to funguje úplně perfektně a navíc pak tu zkušenost můžeš předávat dál, protože to je tvoje osobní zkušenost a nad to není. Takže držím palce není úplně dobrý, protože to vlastně bych vás svázal, takže přeju hodně štěstí, ať se to podaří, ať se daří ta změna, ať se daří být šťastný, ať se daří být zdravý, protože o tom ten život je a držte si to, držte si nastavení, držte si pozitivní mysl a bude to super. Tak vás zdravím. Ahoj.